východoslovenským železárnám vyrůstá z Košic velkoměsto. I večer jsou patrny známky růstu. Od konce února se obohatil život košických obyvatel o další vymoženost. Vážení priatelia, hlási sa vám Košické štúdio so svojím prvým pokusným vysielaním pre východoslovenský kraj. Ešte letos bude Košické studio napojeno na retranslační trasu televizních stanic Československa i Sovětského svazu. Tancová čárka.